Dneska uvidíte tutoriály na sliz bez aktivátoru a lepidla. Uvidíte. Jste připraveni? Tak jdeme na to. Ale ještě vám chci tohle. Dej odběr a like. Takže jdeme na to. Jdeme na tutoriál na sliz. Můžeme jít na to. Bez aktivátoru a lepidla. Protože nemám aktivátor a že lidi. Ten sliz jsem viděla na YouTube. Takže to není můj nápad. Ale bylo to anglicky. Pro ty, co neumí anglicky, tak vám to řeknu česky. Potřebujete plišáka. Jenom trochu, podle kolik toho chcete. Máme to. Podle mě si tam chci nastříkat Barbie vůni. To jsem tam neviděla, ale chci si to udělat. Potom nějakou barvu. Já si nějakou jdu najít. Jsou moje vlastně oblíbený. Dejte si to na to. Teďka budete potřebovat misku. Mám misku. Radši jsem vzala malou, kdyby rodiče trochu i řevali, že jsem už měla nádobí. Můžete to zmixovat. Mixy. Klidně ještě víc barev, jestli chcete. Víc barev. Dala jsem si tam růžovou. Míchy. Jelikož to je jen obarvený, takže jídlo. A pak už to vlastně jenom promíchejte. Je to